Dámy a pánové, Tereza Mašková se za chvíli chopí této podle jejich slov ne úplně složité písničky a stane se z ní Rihanna. Chcete nebo ne, je tam? Prosím. Rihanna. Pane, jo. Spaná nebo co? Ten látky. No toto. Hukněme se na ní. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. For life in a beautiful sea. I just to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see visions of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. All right away. At first sight, I felt the energy of somewhere else. Like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see visions of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. At first sight, I felt the energy of somewhere else. Tereza Mašková jako Rihanna! Rihanna! Krásný to bylo. Se to moc líbilo. Já už teda minule musím říct, jako se mě to tvoje vystoupení hrozně minule líbilo. Měl jsem na to radikálně odlišný názor, než teda porota, která ti dala zoufale málo bodů. Ale tak já tady od toho nejsem, abych to bodoval. Já jsem tě chtěl jenom jakoby uklidnit, že tady se občas opravdu stane, že i někdo výtečnej s výtečným číslem někdy skončí prostě poslední, že jo. Pak jsou tady samozřejmě typy, který končí poslední pravidelně, ale zase jsem tě chtěl uklidnit, že i když by skončila poslední pravidelně, furt tady ještě potom můžeš dělat porotkyni a hereckou koučku, že jo. To nebylo nutné. Tomu se říká kariérní růst. Vyhrá to umí každej. No. Ano. Jak víš, že jsem mluvil o tobě? Podle mě jsi řekl Aleš Háma. Ne, Danuško? No, Terezo, úplně jste mě dojala, byla jste výborná, vy jste prostě paní zpěvačka. A já vám slečna. Strašně přeju, dobře, slečna, Tereza je mladinka, ale je to paní zpěvačka. A já vám přeju, aby vám ta kariéra zůstala prostě celý život takhle skvělá, jako na tom začátku. Děkujeme. Děkujeme. Janku?
Tak my jsme se všichni těšili, až tě nechají zpívat. Okay. A těšili jsme se teda oprávněně. Bylo to nádherný. Mně tam chyběl jenom jeden takový maličký detail, který tam v té choreografii ta Rihanna dělá, že vlastně tak jako rozhrne vždycky tu sukni takovým gestem, jako když chlap, jako, tak mimoděk, jako když chlap šátrá po klíčích, jako od auta v kapse nebo tak. A to ten kostým, ten by si to zasloužil, nemohla bys to aspoň teďka tak jako... Šup tam s tou nohou. No. No, jako, no. Teď jsem spokojený. Děkuju. Aleši. No. Jak jsi tady stála na tom kusu toho sejra, prostě na té goudě. Do toho ta krémová, nádherná roba a do toho absolutně profesionální práce rukou a do toho tvoje hlasivky, které podle mě musí vypadat jako makarony a ne jako malý svaly. Makarony. Jsou prostě požární hadice. Znělo to úžasně, bylo to super. Gratuluju. Děkuju. Děkujeme. Jakube. Mě tady Janek před začátkem upozornil, protože on tady jediný z naší poroty, včetně tady ještě mě, umí zpívat. Říkal, dej si pozor, ta holka umí zpívat. Umí. Tak já, my tam jako čulíky tady máme a tím si můžeme dát nahlas zpěv a stumit si tu hudbu. Takže jsem udělal, měl jsem jenom zpěv a musím říct, že teda zpíváš jako docela jako slušně. Zpíváš výborně. Bravo. Tereza Mašková, Koreana! Více videí zdarma na novaplus.cz.